Antemaro, tvá cesta právě začíná. V mobilu máš digitální klíč s navící listám jako jízdenka. Cíl tvé mise, město Brno. Krycí událost Animefest 2025. Cílová jednotka. Delta, známá členka Shadow Garden, původem z The Eminence in Shadow. Menší info. Delta je nebezpečná, nejen kvůli svým schopnostem, ale i kvůli tomu, jak rychle se ztrácí v davu dalších cosplayovaných entit. Rozpoznání bude vyžadovat soustředění, ostražitost a určitou míru geekovského instinktu. Instrukce. Dokončí přesun do Brna bez odhalení. Vstup na Animefest a rozhodni se po známkách vlčí přítomnosti, chupata ouška, lovecký pohled, cosplay připojený jající deltu. Jakmile subjekt lokalizuješ, zabezpeč vizuální dokumentaci, tajně, ale kvalitně. Pokud dojde ke kontaktu, chovej se přirozeně, což víme, že pro tebe znamená podezřelé klidně, ale chce i realisticky. Varování. Delta může být obklopena dalšími členy Shadow Garden. V tom případě nepanikař, je to sice past, ale stylová. Mise je důležitá, nejen kvůli estetice, ale i kvůli... No, vlastně jenom kvůli estetice. Připrav se, agente. Brno tě volá, Shadow Garden čeká na zprávy. Kód operace Stínový vlk. Tak se naprátěvat. Více informací. Dámy a pánové, kolik je? 11:12. Za tak 20 minut jede vlak. Jede mi vlak, jede se na Animefest. Je pátek jinak. Jedu na celé 3 dny, takže berte to jako takovou oživu. To oficiálně znamená, že Mára se vrací. Jojej, skoro na nádraží. Tak, a tady byste se mě mohli zeptat, kdo jsem. A já upřímně nevím. Jsem člověk, co nerad odhaluje svou tvář. Ale dostal důležitý úkol. Můj cíl je najít deltu. Nezní to těžce, tak uvidíme, zda se mi to povede. Jakož se necítím ve své kůži, když mám mluvit na kameru před lidmi, většina toho bude takhle namluvená dodatečně. Je to prostě pro mě lepší. Po příjezdu v pátek už jsem toho moc nestihl. Mám jen jeden závěr. A ano, jen jeden. Jsem vážně šikovný, já vím. Teda, technických bylo víc, ale většinu času jsem jen zpozdálí pozoroval entity, které kolem mě procházely. Hledal jsem deltu, ale marně. Tak dámy a pánové, už je sobota. 10:30. Já zapomněl na to, že mám vůbec něco točit. Takže jdu ještě na TikTok natočit a hledám deltu z Eminence in Shadow a uvidím, co ještě natočím. To je tak, když se do něčeho zažeru, no. A tady by si člověk řekl, že už bych v tom natáčení mohl být trochu lepší. No ani ne. Byl jsem sice o něco aktivnější, co se týče focení, ale jinak moc jsem nenatáčel. Atmosféra Animefestu mě úplně pohltila. A já jsem docela rychle zapomněl, proč jsem sem vlastně přijel. Hodiny ubíhaly a já si to prostě užíval. Ten stres ze zkoušek, z reálného života, najednou jakoby neexistoval. Všechno zmizelo. Žil jsem jen pro ten moment.
A tady musím Animefestu fakt něco nechat. Má to své kouzlo. Je to úplně jiný svět. Přijdeš tam, dáš si do řeči s kýmkoliv a najednou se bavíte o anime, cosplay nebo o jakýkoliv dalších geekovinách. Bez přetvářky, bez trapnosti, prostě přirozeně. A víš co? Bylo to prostě skvělý. Musím vypíchnout pár věcí. Třeba hrající kočku, opilýho Jacka Sparrowa. A lidi, co uprostřed areálu tančili na California Girls. Jo, to jsem taky viděl. Jakože, díky moc. Výjimám, no, neměl jsem to lepít teď, když jsem to neměl lepít, jen to jsem to a teď už je mi zase lépe, no. Začalo se to mám, začítat se dní, ježím, že to se mi sedí, já jsem A pak novinka. Novinka letošního ročníku. Koncerty. Byl jsem na Nanaki Tade a Seven Ops. Mám z toho jen pár ukazek, ale věř mi, mělo to něco do sebe. A možná ti to přesvědčí, že příští rok máš taky vyrazit do Brna. Fakt to stálo za to. A bylo toho víc. Z neděle už mám jenom jediné video. Klasický tanec. Oceňoval jsem, s jakým nadšením se lidi zapojujou do těchto spontánních aktivit. To je na Animefestu úžasný. Lidi se prostě baví, bez ostychu. No a teď k misi. K tomu, proč jsem tam vlastně byl. Úkol najít Deltu. Řekněme to takhle. Podařilo se mi kontaktovat hlavního vedoucího, Shadowa. Já vím, není to úplně to, co bylo zadáno, ale aspoň něco, ne? Shadow se nepočítá, agente. Mise byla jasná, Delta, ne její šéf. Příští rok to budete muset napravit. No ano, takže příští rok znovu, stejný cíl, nová šance. A tentokrát už tu ztracenou Deltu najdu. Přísahám.